V minulém týdnu na linku městské policie volal muž, který měl obavy o zdraví několika psů. Podle jeho slov měli být psi uzavřeni v autě na přímém slunci několik hodin. Strážníci na místo přijeli během několika málo minut a skutečně ve vozidle na ulici Olympijská v Praze 6 nalezli dva velké psy, kteří nevypadali dobře, leželi, vlastně těžce oddychovali a již nereagovali na vnější podněty. K vozidlu s cizí státní poznávací značkou se z okolí nikdo nehlásil a proto strážníci vyhodnotili tuto situaci jako krizovou a začali jednat. Teleskopickým obuškem rozbili okénko vozu a psy vysvobodili z vozidla. Po podání vody se jejich stav zlepšil. Při prohledávání vozidla nalezli strážníci ještě jednoho psa, menšího zrůstu, v zadní části automobilu. Na místo povolali odchytovou službu pražské městské policie a pro podezření ze spáchání trestného činu i státní policii České republiky. No je to silně zvláštní, protože jako musí být jasný, že v tom hicu se ten pes tam nemůže vydržet, že jo? Nemůže tam přežít. No je to katastrofa a týrání těch psů. Jako. Já mám psa, tak bych to samozřejmě nechtěl, aby se tohle dělo. Pražská městská policie opakovaně a důrazně žádá veřejnost, aby v horkých letních dnech nenechávali ve svých vozidlech děti ani zvířata. Teplota ve voze velmi rychle stoupá a za několik málo minut může dojít k přehřátí organismu, což je velmi vážný zdravotní stav, který v krajních případech končí i úmrtím. Muži, který nechal psi v autě, hrozí několika tisícová pokuta nebo i vězení. Lukáš Kubát, Televize Praha.